vítám. Tohle je Special Brothers Crew, všichni jsou oblečení, připravení, mají na taková rozohrát držení na velkou show. A co je vyburcuje? Bude, samozřejmě, váš Huku. Takže pojďme tu arenu rozbouřit. 3, 2, 1, jdeme! Který zbožňuje příběhy, tak my jsme se rozhodli, že jeden takový protežek odvyprávíme, protože ta arena, ve které máme motoshow, je malinko rozbitá, hrbolatá, není úplně dlouhá, střídá se tady dlažba a sva, tak jsme si řekli, to velký peklo nezajedeme, ale zajedeme něco, co vás bude bavit. Tenhle tým, složený z mnoha úspěšných a výborných jezdců, spolujezdí docela dlouhou dobu. A my pojmeme právě show formou příběhu, jak šel čas, jak to všechno vzniklo a kdo je vlastně kdo. A to bude super. Co vy na to? Jo? Já myslím, že to bude zajímavý. Samozřejmě, když se vám to bude líbit, musíte dát o sobě vědět. Tak jdeme na to, parto, Special Brothers Crew a jejich Full Attack Show. Jeden velice náročný, který doufám, že se povede. To je na tom place.
Switchback stopí. Taková náročnější věc, hlavně na prostor. Tady uplatím svoje zkušenosti z do paletu rok 2001. Paská to, že? Rychlejší vypalovačky, Míra Frey, ho!
Spousta zážitků, spousta párů, spousta zranění. Ale hlavně pořád jeden stabilní. Které k tomu mají patřičnou úpravu, takže Šimpátora, Míra, kluci, se kterými jsme to vymýšleli a zakládali, tak vám teď ukážu tu čtyřkolku plné krásy, vidíte takovou upravenou hrastu vzadu, z kolečky zase dá vysouvat do různých záností, na dalších čtyřkolkách máme i další řídítka, to je právě všechno pro trénink, trošku takový společný věci, trošku záda, co vy na to, jo, a nenarazíš do mě, že ne? Já doufám, pojďme! Šimpy, já tě vidím. Tak jeden z takových těch základních prvků jízdy po zadním sedě, jízdy po zadním samozřejmě s nohou v hrazdě. Já ti říkám, nesmíš do mě vrazit, jinak nebude prémie. Michal Holomek, Míra Frey a tým, který zakládá motoškolu po zadním právě v onom roce 2012. Dáme si tam ještě něco pod vodou. A to je čtyřkolka dělaná, že jo? Takže někdo spadne, kluci. Ahoj! Oh yes! Pojďme tady jen zpačnou radost krů! Tak, ale další věc, který se k nám
vám připoju. Tenhle týpek je ve Starlightingu taky velice známý. Jezdí od roku 2002. Prošel jsem velice zajímavou éru. Daleké Číně, někde okolo roku 2010 a Hmelda. Mimo jiné, přátelé, je taky členem 16 let, členem prestižní filmové české kaskadérské agentury, a to Filmka. Takže Hmeldo, jestli teda pořádej Matadu, když si takhle všechno promítnu v hlavě. Dejte mi aplaus, Kukovi! Hmelda je taky tvrdý zastánce GSX, která Suzuki 750. Je to neuvěřitelně sprostá silná motorka. A úplně to není jako úplně legrace. Ale prostě, už to patří. Výzva je výzva, že jo? Tak se hodí výzva! Pojďme! A v tuhle chvíli je to špičkový evropský jezdec, který také jezdí po zásadních soutěžích ve světě. A samozřejmě to instruktor bezpečnej Zikův a Kikal. Lehká ukázka motoškoly pozadí na našeho trenažéru, který je vložený do CF300, to je mimo jiné super motorka na trénink a na učení. Je to další motorka, která má nízký obsah je v dnešní době. A na tohle výborná, ale Kumě, nechci se vás zpátky na svou motorku a znovu přijde chvíle, kdy ho startuje, protože vám ukáže, že se že Kuba Kikal, čím nás nechci. Špičkový mechanik a také konstruktor, který svou motorku téměř vytvořil v dokonalosti, až budete mít čas a chod, zastavte se za námi do nepa, protože se podívá na to dokonalé pracování. A motorka je do detailu vytvořená tak, aby Kubovi naprosto sloužila ve všech jeho tricích a v tom, co dělá, protože každý jezdec si motorku upravuje podle sebe, každý hledá to optimální nastavení, ale každá motorka základu má, to si všimněte, velké brzdíče za velkou hoseku. Já mám tady Štěpán, yes! Kuba platíš pivo dneska! To je tímu je pravidlo. Ale samozřejmě dělám se legraci, ten déšť
začíná měnit kvalitu toho povrchu a hlavně přilnavost grip a to, co dokážeme vycítit, takže prosím celý tým o opatrnost, aby se nic nikomu nestalo, ale zároveň vás poprosíme, pojďme zatvánit! Bude pusán, chceme vidět pusu, chceme rozhodovat, chceme pusu, Kubo, tak
nebo kolem zastávky, tam bude krásná blondýna, řekne Ježíš, motorka, společně, já bych to chtěla. Toto si říká Kuba, to je věká šťavajsa, zkusí mi zbalej tady se pozadí, to bude dobře. No a vidíte, jsou spolu. Tak, Kuba týkal Katka Nová. A jejich úžasné duo show a show, kterou neuvidíte jenom tak. Rozhodně ne na půdě České republiky, maximálně někde v zahraničí. Tak pak pojďme věcovat, ale tam vstupačky kouřou, já vím, ale to zvládne hezky! Super! Tak, ale show pokračuje